Tělocvičně základní školy v Šilhařovicích se sešly florbalisté ministranské ligy v rámci turnaje play-off. Dnešní turnaj play-off pořádá farnost Šilhařovice, její ministranti nám tuto tělocvičnu zajistili a oni se starají o organizaci dnešního dne. 8 přítomných týmů odehrálo mnoho zápasů. Hrajeme systémem turnajovým z postupujících 8 týmů. Jsme rozlosovali na 2 skupiny a z těchto skupin budou potom nejlepší hrát o 1., 2. a 3. místo. Během turnaje bylo k vidění mnoho divácky atraktivních zákroků. Zvítězit však mohli jen ti nejlepší. Odměnou pro vítěze budou 3 poháry 1. 3. míst a pro nejlepšího střelce máme taktéž připraven pohár. Vítězem celého turnaje se nakonec stal tým z Mariánských hor. Chtěl bych poděkovat všem, kteří tady vůbec dnes přijeli a snaží se nám tu florbalovou ligu udržet. Z Šilhařovic, Markéta Jeníková.